Na své poslední cestě byla Mariana donesena na hřbitov u kaple svatého Lukáše. K roku 1837 známe i příjmení zde pracujících hrobníků, Gritsmana a Rohela. Který z nich hrob pro dívku vykopal, ovšem nevíme. Dle nařízení měl být hrob hluboký 1,89 metrů. Ale hřbitov byl v té době přeplněný a nové hroby bývaly umisťovány v menší hloubce. To vedlo k tomu, že se z hrobů linul nesnesitelný zápach. Mariana byla pohřbena v rámci tzv. Běžné řady zhruba uprostřed hřbitova, nedaleko pravého nároží kaple svatého Lukáše. Hlavou směřovala k severovýchodu, ležela pochopitelně na zádech, s rukama složenýma na hrudi. Příbuzní do nich vložili křížek, který zřejmě nebyl součástí růžence, a na hruď dále umístili dřevěný kříž s mosazním korpusem Ježíše Krista. Na hřbitově u svatého Lukáše nebyly umisťovány náhrobky a je téměř jisté, že ani Marianin hrob nebyl takto označený. Hrob byl porušen ve 20. století výkopem pro plyn, kdy byla odtěžena spodní část rakve i s kosterními ostatky. Především kvůli tomu byl hrob zachován jen ve své horní části.